to dělám pro radost, ne, jako pro nějaké peníze nebo tak. Samozřejmě peníze jsou pěkný, ale jako spíš to naplňuje jinak. A co takhle někam na konzervatoř? Ne, jako ten nápad tady byl, ale zdal jsem to s tím, že spíš mě baví tenhle styl, ta improvizace a ten styl jako boučku. U vás? Já jsem studovala pár let konzervatoř, ale zůstala jsem tady u toho. Spíš je to takhle pro mě příjemnější, no, lepší. No, já jsem ty příjmečky šla z základní umělecké školy a hlavně to nebyla jako baletní konzervatoř, ale spíš moderná, výrazový balet tam byl samozřejmě taky, ale tohle to mi víc sedělo. Takže vlastně to jenom být kamarád s tím, že jsem začal tancovat v tanční skupině, ale jsem viděl asi 7 let, včetně soutěží a tak. A vlastně pak mi bylo nabídnuto boučko a to mě vlastně chytlo a začalo mě to víc bavit. No. Jaký máte plány do budoucna? No, tančit jedině. To je super. Já spíš jen tak příležitostně. Takže jako hobby? No, víceméně. Já vám moc děkuju za rozhovor. Chtěli byste ještě naposled zkázat něco návštěvníkům Crystalhouse.cz? Hodně tančete. Myslíka to. No, určitě, abych byl věrný a navštěvovali. Já vám děkuju, ahoj. Ahoj.